Adaptační strategie regionu Podluží na klimatickou změnu. O co se jedná? Na čem se dobrovolný svazek Region Podluží se svými členy dohodl? V rámci regionu Podluží jsme se nás 14 obcí dohodli, že vzhledem k tomu, jak se vyvíjí počasí v naší lokalitě, že necháme zpracovat strategický dokument, jak naložit, jak zmírnit dopady klimatických změn, které nás postihují. Samozřejmě jsou to výkyvy počasí, které se tady objevují. Měli jsme tu tornádo, máme tu obrovské sucho. Je to takový turbulentní to počasí poslední dobou, takže to jsou všechny věci, které nás víceméně donutily k tomu, aby jsme šli a hledali řešení. Každá obec si nechala zapracovat do strategického dokumentu několik opatření, které mají vliv na budoucí životní prostředí. Je v tuto chvíli nějaká obec, která dotáhla některá z opatření do konce? Máme mezi sebou jednoho favorita a je to obec Kostice, která už dokončila 3 opatření. A tak se přesouváme za panem starostou obce Liborem Balgou, abychom zjistili více. V rámci projektu snížení dopadu klimatických změn v katastrálním území Kostic jsme realizovali 3 opatření. Výstavbu vodní nádrže, modrozelenou infrastrukturu v lokalitě Padělky a založení krajinné zeleně, to znamená výsadbu 3 větrolamů v katastrálním území Kostic. Prvním zmiňovaným opatřením je výstavba vodní nádrže. Zde jsme vyspovídali zástupce zhotovitele stavby pana Vladimíra Troščáka, jak stavba probíhala a následně pak stavebního dozoru pana Luďka Hlaše, zdali při stavbě vznikly nějaké překážky. Naše společnost Kabil prováděla výstavbu novostavby vodní nádrže tady v Kosticích. Stavba probíhala od 4. do 11. měsíce 23. Celkem bylo odkopáno 45 000 kubíků zeminy, tím vznikla vodní hladina při hladině stáleho nadržení 2,2 hektaru. Veškerá zemina se uložila v okolí nádrže do terénních úprav podle schválené projektové dokumentace. Po celou výstavbu nás prováděla hlavní problém, a to byla spodní voda, která nastupovala, takže veškeré vykopávky se prováděly vlastně pod vodou. Byly problémy, které se vyskytly během stavby, očekávané? Ano, chci říct, že problémy během stavby nebyly neočekávané, takže jestliže těžíme pod hladinou podzemní vody, tak prostě se dalo předpokládat, že budou stížené podmínky stavby, ale musím říct, že firma se s nimi vypořádala velmi dobře a spolupráce byla příkladná. Jak bude tady ta vodní nádrž využívána? Takže vodní nádrž, v současné době máme hotovou první etapu, kdy jsme vykopali v podstatě jámu, udělali krajinný ráz, kde v rámci druhé etapy budeme dotvářet krajinu a celá lokalita bude sloužit k biodiverzitě celého území. A chceme sem dotáhnout vodu, ptactvo. Tím, že jsme v blízkosti obce, tak doufáme, že se změní i klima v celé této lokalitě. Dotváření krajiny a hlavně zeleně byly dalšími dvěma opatřeními, se kterými se obec Kostice vypořádala. Na těchto opatřeních spolupracovala s osvědčenou krajinnou architektkou paní Evou Růžičkovou, která byla také spolutvůrkyní úpravy krajiny na naučné stezce. První zastávku jsme učinili u nové plánované zástavby na Padělkách. Jaký úkol má plnit zeleň, která zde byla vysazena? Až tady vyrostou rodinné domy, tak už by ta zeleň měla plnit své funkce ekosystémové, jakože poskytovat stín, zabránit větrné erozi a zlepšovat to mikroklima. Jak je to tady se zachycováním dešťové vody? Už to není jako dřív, že veškerá vlastně dešťová voda odcházela do jednotné kanalizace, kterou vlastně při přívalových deštích potom přetěžovala. Ale tady je dešťová voda sbírána do podzemní nádrže, která je pak využívána pro zálivku zeleně. A nejdříve jde vlastně přes záhony, jsou tady snížené obrubníky, které jsou v určitých místech vynechané, takže ta voda jde nejdříve z těch zpevněných ploch do těch záhonů se zelení. Posledním opatřením, které se podařilo splnit, je výsadba 3 větrolamů, které budou také plnit svůj speciální úkol. Větrolamy mají za účel vlastně bránit větrné erozi, odnosu půdy ze zemědělských ploch. I teď vlastně cítíme ten vítr, jak se tady do nás opírá. Nacházíme se totiž v otevřené krajině na Jižní Moravě, kde vlastně, která trpí tou větrnou erozí. Půdy jsou zde lehké, takže vlastně ten odnos půdy je zde častý. Půda potom degraduje a ten úrodný horizont se ztrácí, takže je i v zájmu zemědělců vlastně tady ty větrolamy mít. Mezi tady stromy máte vlastně i ovocné stromky. Kdo to navrhl?
Navrhli to myslivci, po konzultaci s nimi jsme se rozhodli teda vysadit nějaké jabloně a hrušně, které jejich plody jsou potom zdrojem potravy pro zvěř. Všechna tato opatření byla financována z dotačních titulů, s jejichž vyřizováním pomáhá obcím paní Petra Křivánková z regionu Podluží a z místní akční skupiny Jižní Slovácko. Jaký máte úkol, co se týká adaptační strategie regionu Podluží? Pomáhat obcím, které jsou zapojeny do regionu Podluží s vyhledáváním vhodných dotačních titulů pro realizaci jejich opatření, které mají stanoveny právě v té adaptační strategii. To znamená, že se jednotlivé obce, co se týká těchto opatření, mohou na vás obracet? Ano, určitě a rádi jim pomůžeme. Z jakých dotačních titulů byly financovány opatření v Kosticích? Tak bylo to konkrétně z norských fondů výzva Stavanger, kdy se nám podařilo v prosinci roku 2022 začít připravovat projekt a 4. ledna 2023 jsme tu žádost o dotaci podali a následně byla během února schválena a od 1. 3. 2023 se projekt začal realizovat a teďka nám v dubnu končí, to znamená přesně za rok. Pane starosto, komu byste chtěl na závěr poděkovat? Já bych chtěl poděkovat všem, kteří se na tomto projektu podíleli, hlavně je to regionu Podluží, paní manažérce, všem projektantům, realizační firmě. Chtěl bych popřát hodně úspěchů v těchto projektech ostatním obcím za snížení klimatických dopadů a v neposlední řadě bych chtěl poděkovat Státnímu fondu životního prostředí, který při realizaci nám pomáhal při administrativě a dalších úkonů. Myslím si, že to byla vzorová spolupráce a v neposlední řadě by mělo být poděkování norským fondům za to, že nám tento projekt umožnili.